Myslím si, že základem toho, aby pleť byla v dobrém stavu, je určitě hydratace. Takže používám hodně hydratační krémy, používám lehké krémy a taky piju hodně vody a spánek je taky určitě důležitý. Takhle, já jsem zapomněla ještě jedno takové úplně hlavní pravidlo, a to, že já nikdy nejdu spát, aniž bych se odličila. Takže určitě vyčištění ty pleti je základ, pak dostatek ty hydratace, dostatek vody. To je asi takový hlavní, bych řekla. Myslím si, že ta hydratace je taky hodně dobrá prevence proti vrázkám. Takže hydratovat, mazat. Já teda musím říct, že používám Biodermo a není to jen tak náhoda, protože moje maminka je lékárnice a je vlastně partnerem Biodermy, takže mě zásobuje to, co jsem ráda, protože právě tyhle jako lehké krémy, které příliš tu pleť nezatěžují, mě absolutně vyhovují.